Tak jdeme na to. Dámy a pánové, drazí spoluobčané. Dnešního dne sáhla Česká národní banka k bezprecedentnímu navýšení základní úrokové sazby o 1,25 procentního bodu, a tedy tento klíčový ekonomický parametr nyní dosáhl hodnoty 7%. Tento krok bude mít velmi neblahé ekonomické důsledky jak pro naše domácnosti, zejména v podobě navýšení hypotéčních splátek, tak i pro naše podnikatele, pro ně se za této situace stává jakékoliv úvěrové financování de facto nedosažitelné. Toto rozhodnutí České národní banky je reakcí na rekordní výši inflace, jež překonala hranici 16%, a pokud nyní naše vláda nezareaguje rychle a rozhodně, je téměř jisté, že by v příštích měsících prolomila bariéru 20%. Takovou situaci prostě nemůžeme dopustit. Proto je naše vláda připravena bezodkladně sáhnout k velmi razantním opatřením, jež se vám pokusím v následujících minutách svého projevu popsat a také vysvětlit. Úvodem je nezbytné zmínit to, co udělat nemůžeme. V tuto chvíli nelze nadále zvyšovat schodek státního rozpočtu a sanovat vzniklé problémy populistickým rozdáváním peněz domácnostem či podnikům. Takový krok by nebyl žádným řešením, nýbrž pouze krátkodobou záplatou, jež by v konečném důsledku vedla pouze k dalšímu roztočení inflační spirály, a tedy ke zhoršení již tak kritické situace. Jednalo by se pouze o pověstné přilití oleje do ohně. Naše vláda v žádném případě nehodlá pouze zmírňovat projevy této inflační krize. Naopak, jsme připraveni razantně řešit její příčiny. Jen takový postup totiž představuje skutečné a dlouhodobě udržitelné řešení této situace. Hlavními kořeny oné šplhající se inflační spirály jsou vysoké ceny energií, zejména elektřiny, plynu a pohonných hmot, a dále pak nadměrné výdaje státu, jež nadmíru zatěžují náš státní rozpočet. Naší povinností je proto učinit konkrétní a adresné kroky ve všech těchto segmentech. Přijatá opatření musí být opatřeními zásadního charakteru, a proto je zcela přirozené, že se některým skupinám obyvatel nebudou zamlouvat. Avšak situaci, kdy stojíme jednou nohou nad propastí, se jedná o opatření naprosto nezbytná a naše vláda je připravena za ně nést plnou politickou odpovědnost. V oblasti elektřiny svoláme neprodleně valnou hromadu skupiny ČES a nekompromisně prosadíme pokrytí celé spotřeby České republiky, tedy domácností, podnikatelů i průmyslu, za regulovanou cenu, jež bude tvořena nákladovou cenou výroby elektrické energie, tranzitními náklady a ziskem ČES ve výši 100%. Takto regulovaná cena bude za těchto podmínek činit pro koncového spotřebitele 3 koruny za jednu odebranou kWh. Což je zhruba 4x méně, než bychom za elektřinu platili letos na podzim. Minoritním akcionářům nabídneme dlouhodobou garanci této ceny, přičemž jsme přesvědčeni, že se jedná o velmi korektní nabídku. V případě, že bude z jejich strany odmítnuta, budeme to chápat jako krajně sobecké rozhodnutí vůči občanům této země a podnikneme okamžité protiopatření ve formě zavedení sektorové daně ve výši 70% z výnosu prodeje elektřiny na burzovním trhu. Tito držitelé necelé třetiny akcií ČES, jimi jsou v drtivé většině zahraniční osoby, dlouhodobě profitovali na vyplácených dividendách a nyní je na čase, aby projevili solidaritu a spokojili se s dlouhodobou garancí již tak vysokého 100% zisku. V případě, že tak neučiní a budou i nadále trvat na udržení masivních zisků v řádech 1000%, přičemž aktuální ziskovost prodeje elektřiny se pohybuje na úrovni 5100%, bude naše vláda považovat toto rozhodnutí za nepřátelské vůči tomuto státu a jeho obyvatelům a bude připravena přikročit k těm nejtvrdším možným opatřením. Není totiž nadále přípustné, abychom elektřinu vyráběnou v našich elektrárnách prodávali na burzovním trhu
a následně si ji naprosto nesmyslně za předraženou cenu kupovali zpět. Tato absurdní situace musí skončit a musí skončit hned teď. Cenu elektřiny pro koncového spotřebitele v České republice ve výši 3 koruny za kWh dosáhneme za každou cenu. Současně oznámíme příslušným orgánům Evropské unie, že Česká republika s okamžitou platností odstupuje od systému emisních povolenek. Tento systém, zavedený v roce 2005, se ukázal jako zcela neúčinný, když namísto ochrany životního prostředí slouží pouze k přesměrování části plateb za elektrickou energii ze strany koncových uživatelů do kapes nadnárodních investičních skupin, jež tyto povolenky spekulativně skoupily. Takový systém je amorální a neexistuje jediný racionální důvod, proč jej nadále držet v běhu. Česká republika z něj proto neprodleně vystoupí. Pokud z tohoto kroku bude Evropská unie vyvozovat jakékoliv protiopatření, jsme připraveni na ně adekvátně reagovat. Pokud orgány Evropské unie nepochopí závažnost ekonomické situace nejen v naší zemi, nýbrž i v celé Evropě, pak z této instituce činí pouze přítěž pro další rozvoj naší země a my budeme připraveni z toho vyvodit patřičné důsledky. Zdražuje se, lidé mají oprávněné obavy a jestli k tomu přistupujete, jak jste teď ukázal, to špatně dopadne. Ne. Emisní povolenky. Musí se jednat v Bruselu. Teď Evropská komise, to přece musíte vědět. Stáhla část emisních povolenek z trhu. To ovlivňuje tu cenu. Vy se musíte spojit s dalšími zeměmi a jednat o tom, aby se upravila tím emisním. Parlamentu. Ale to není otázka. Bojujte otázka za české zájmy, ne proti Babišovi. Ne, je pod, ale my chceme premiérovi a premiér, který je odpovědný, by to udělal, by hájil zájmy českých občanů tak, aby se nezdražovala energie a je potřeba jednat o těch emisních povolenkách. Když tady budete stát a říkat, před 8 lety tu vládla pravice, tak lidem zdražíte energie a zdražíte jim všechno ostatní. Babišova drahota, to je výsledek vaší politiky. Naši občané už nadále nemohou být rukojmími bezhlavé zelené politiky, šířené do celé Evropy, zejména z Německa. Tento závěr jsme připraveni v Bruselu zcela nekompromisně prosadit a obhájit. Co se týče plynu, tak Česká republika již nadále nemůže být odkázána na spotový nákup této komodity za burzovní ceny. Jako jediná země ve střední Evropě nedisponujeme dlouhodobým kontraktem na odběr plynu z území Ruské federace, což se nepříznivě odráží na koncových cenách pro české spotřebitele a doslova ničí naše klíčové průmyslové podniky. Řešení tohoto problému musí být provedeno ve třech rovinách. Krátkodobé, střednědobé a dlouhodobé. Za účelem dosažení co nejrychlejšího snížení aktuální ceny zemního plynu zahájíme neprodleně jednání s našimi sousedními státy, aby tyto navýšily svůj dlouhodobě nasmlouvaný odběr z Ruska a s přiměřenou přirážkou jej reexportovali do České republiky. V ideálním případě budeme prosazovat výměnný obchod za vývoz naší elektřiny, kterou do těchto republik a států vyvážíme. Tímto krokem dosáhneme okamžitého snížení ceny plynu, přičemž jak naše domácnosti, tak i průmyslové závody jej budou nakupovat zhruba pětinásobně levněji oproti současné situaci. Pětinásobně levněji. Střednědobým řešením je uzavření vlastního kontraktu s distribuční společností Gazprom. Zahájení vyjednávání již dnes pověříme naše odborníky. Z dlouhodobého hlediska pak bude Česká republika usilovat o posílení kapacit odběru zemního plynu i z jiných zdrojů, tak abychom nebyli závislí pouze na dodávkách z Ruské federace. Diverzifikace rizika je nezbytnou podmínkou pro zajištění naší energetické bezpečnosti ve vztahu k odběru této životně důležité komodity. Co se týče pohonných hmot, lze za jediné efektivní řešení považovat odstoupení od tzv. 6. sankčního balíčku Evropské unie, jehož rámci bylo vyhlášeno embargo na dovoz ropy z území Ruské federace.
Tato sankce by po nabytí její účinnosti ve vztahu k ropovodu Družba, jež má nastat zhruba za 8 měsíců, znamenala skokový nárůst všech pohonných hmot, cen všech pohonných hmot na úroveň zhruba 100 korun za litr benzínu či nafty. S ohledem na skutečnost, že se jedná o sankci, jež je vůči Rusku zcela neúčinná a jež by naopak znamenala dramatickou zátěž pro Českou republiku, postrádá její realizace z našeho pohledu jakýkoliv smysl a proto k ní Česká republika nepřistoupí. Současně vyzveme ostatní státy Visegrádské čtyřky, aby se k tomuto našemu kroku ze stejných důvodů připojili. Sankce, které dopadají výrazně tvrději na nás, než na stát vůči němu jsou směřovány, jsou sankcemi postrádajícími jakýkoliv racionální smysl. Podle toho k ním bude naše vláda přistupovat. Ve vztahu ke snížení nákladové položky našeho státního rozpočtu bude naším prvním krokem připojení se k Polsku a k dalším 9 státům v Evropě v rozhodnutí s okamžitou platností zastavit odběr vakcín proti nemoci COVID-19. Již dnes je zřejmé, že při dramatickém poklesu zájmu o očkování těmito vakcínami nakupujeme její další tranže zcela zbytečně, neboť v žádném případě nedojde k jejich aplikaci před lhůtou jejich expirace a je tedy zřejmé, že v současné době utrácíme 900 milionů korun měsíčně za dodávku výrobků, jež budeme následně za velmi drahé ceny likvidovat. Takový přístup je z hlediska řádného hospodaření s našimi prostředky, společnými finančními prostředky, které patří nám všem, zcela neobhajitelný. A proto musí být toto zbytečné rozhazování bezodkladně ukončeno. Rovněž jsme dnešního dne rozhodli o okamžitém zastavení vyplácení jednorázové finanční pomoci takzvaným ukrajinským uprchlíkům ve výši 5000 korun na hodinu. Za osobu, pardon. Toto řešení se ukázalo ve vztahu k poskytnutí pomoci těm, kteří skutečně potřebují, jako zcela neúčinné. Přes 4 miliardy korun jsme na něj do současné chvíli vynaložili, budiž nám jasným důkazem, že se jednalo o fatálně mylné rozhodnutí. Ve vztahu k pomoci uprchlíkům z válečného konfliktu zahájíme neprodleně jednání se Slovenskou republikou o vybudování a zřízení rozsáhlého uprchlického tábora poblíž hranic s Ukrajinou, kde bude běžencům zajištěna důstojná péče, včetně poskytnutí vody, jídla, ošacení, jakož i péče zdravotní. Na tomto řešení jsme připraveni se společně se Slovenskem finančně podílet. Další úsporné kroky na straně státních výdajů budou v nejbližších týdnech následovat. Jsme si vědomi toho, že naše kroky se setkají zejména u části obyvatel, která podporuje co nejtvrdší přístup vůči Ruské federaci s naprostým nepochopením. Této skupině vzkazuji, že primárním úkolem této vlády je postarat se o obyvatele České republiky a všemi silami zamezit nástupu obří ekonomické krize, jež by připravila statisíce našich spoluobčanů o důstojný život a patrně i o střechu nad hlavou. Teprve v situaci, kdy budou tyto základní potřeby zcela zajištěny, můžeme začít řešit otázky s nižší úrovní priority. Pokud si tedy máme vybrat mezi vypnutím sankcí vůči Rusku a vypnutím ekonomiky v naší zemi, budeme vždy a za všech okolností volit vypnutí těchto neúčinných sankcí. Vážení spoluobčané, v nejbližších měsících nás čekají těžké časy. Naše společná loď, nesoucí název Česká republika, vplouvá do velmi bouřlivých vod. Přesto prosím vězte, že jsme připraveni držet kormidlo zcela pevně a udělat vše, co je v našich silách, abychom vás touto bouří co nejrychleji provedli a to bez toho, abychom utrpěli takové šrámy, které by naši loď poslali ke dnu. Máme jasný a konkrétní plán, jež nás dovede k vytouženému cíli. Pokud nám budete plně věřit v této těžké platbě a v této těžké platbě nás podpoříte, pak jsme přesvědčeni, že z této dramatické doby
vzejdeme silnější než kdykoliv předtím. Náš národ zvládl v minulosti již horší krize. A to především proto, že jsme se v klíčových chvílích dokázali jako vlast stmelit a postavit se čelem k jakékoliv výzvě, která nás čekala. Já vás nyní žádám o to samé. Jsem přesvědčen, že pokud to zvládneme, tak uspějeme i tentokrát. Děkuji vám všem za pozornost, ať žije Česká republika.